Dámy a pánové, teď už opravdu na to můžeme jít pořádně na ostro. Půjdeme do prvního zápasu. Parakeet proti týmu Glor. Obě organizace včera zvládly zvítězit ve svém duelu. Parakeet velmi přesvědčivě porazili Esobu. Jungle Mid 2 se hodně urvala. Ady se svým junglerem na Viegovi dominovali mapu. Víceméně Esoba se do toho úplně nedostala. Příběh Glor byl takovej scalovací. Hodně poklidných prvních 20 minut, kdy OGC to moc nedělalo. Glor si skalovali, dělali všechno dobře, pak to dvakrát zahodili, hra trvala 50 minut, ale stejně to dotáhli do vítězného konce. Jo, ta hra asi nebyla úplně podle našich očekávání, kdy Glor vnímám jako hodně silný tým, ale je to začátek splitu, jo. Že jo, a pro spoustu těchto týmů to bude o tom, že se hra dát se dohromady, nějak si to natrénovat a ty porodní bolesti tam prostě někdy jsou, a to si myslím, že včera byl ten případ týmu Glor, zatímco Parakeet, zatím myslím si, že na očekávání spousta lidí v rámci té pozice, kterou takhle zdědili v našem turnaji, tak možná nebyli úplně viděni jako silný celek, ale v tuhle chvíli příjemných 1-0 využiješ toho Sabina, že na druhé straně to je hodně fajn a teďka máš zajímavou pozici do těch dalších herních zápasů. Byli tam rovnou, nebo v tom draftu byly rovnou 4 keríčka. Tím, že Rob teda dostal counterpick, mu to dostal Jaxe do Twisted Fate, ale zbytek mapy se dokázal urvat. Měl si kartáče na botlane, Vega a Tristanu jako jungle mid duo, takže mě Parakeet hodně bavili včera a doufám, že tu explozitu dynamiku tak budou dál ukazovat i třeba proti týmu Glor, kdy tady se podívejme ještě v rychlosti na sestavu, Abner hrál toho kartáče, Greg, velmi solidní Nautilus hra, ale v mých očích ten největší tahoun byl Metroflox, který vyhrál i MVPčko ve svém kole celkové, potom tady Deflox, ale Metroflox, fantastická hra na Viegovi, to, že Rob jednou dostal counterpick, no to od Ever Ady vypadal skvěle. Takže Parakeet, jasně, byla to hra proti oslabené Esobě, ale byla to rychlovka a teď budeš moc opravdu ukázat, že máš tu sílu, že můžeš porážet většinu týmu a vlastně u Glor, když já si vemu ty silné stránky, tam je to botlane, víme, že Kulvas je solidní, je to hráč, který ho známe, ale úplně neznáme tu jungle mid dvojici. A jungle mid dvojice Parakeet včera brutálně vysmurfila, takže za mě to může být možná víc close, než by se nám zdálo. 100%. Víc close, než jsme měli ve svých hlavách předtím, než začal split, protože ano, Parakeet pořád byly velká neznámá v rámci těch 3 importů, pro které se takhle rozhodli jít. Ta adice Robda, který jo, se potýkal teďka s ne úplně nejlepšími angažmá v druhé lize, ale pořád víme, že to je fantastický hráč, který umí být hodně klíčový, umí být to ESO pro svůj tým a právě to Parakeet včera ukázal minimálně stránku toho Adise, to zapil na jedničku Klučina, který teda čekal na tuhle šanci a vypadá to, že ji bude využívat Glor, tam jsme taky říkali, možná ten pomalejší nájezd s tím, co se takhle dává dohromady. Taky pár neznámých, jak si říkal, Jungle Mid 2 je něco, co ještě budeme muset dověřit. A v tomhle ohledu teoreticky máme poměrně zajímavý matchup, kdy i přesto, že jsme měli očekávání, že Glor i v rámci toho, jak pracovali vždycky se svým scoutingem, jak získávali svoje hráče, tak je vidíme díky tomu hodně vysoko jako kvalitní tým, ale možná všechno bude jinak, co... Co nám můžu ukázat? Ono, takhle, my samozřejmě víme, ten dobrý scouting a co říkal Smarty, tak je, že v týmu je zatraceně dobrá atmosféra. Že fakt takhle dobře si jako celek dlouho s někým nesedl. Takže tohle je rozhodně obrovský upgrade, ale samozřejmě tohle ti může říct před začátkem splitu kdokoliv. A já jsem hodně vycházel z toho, že Fenzy byl 8. v Partizánech, snad 8. týmů a úplně se mu nedařilo v EBL. No byl na spodku tabulky a Ilgar nehrál žádnou vyšší ligu. Takže jasně, dobrý scouting, dobrá atmosféra, tomu bych věřil, ale potřeboval jsem to potom vidět na Riftu, protože ty výsledky za sebou hráči prozatím neměli. Jo, to často bývá takhle ten problém v rámci těch historií jednotlivých importů. Že úplně nevíme, kdo na tom jak bude, jak se zapasuje do ligy, jak jim to bude sedět. I klidně jako reálně mají úroveň, protože kolikrát můžeš být ztracený v silným týmu, teda ve slabým týmu, nebo se schovávat silným. To se prostě občas stává, tihle hráči takhle teda můžou být dvojího stylu. U Ilgara, u Fenzyho tam uvidíme, tam to úplně nemá cenu hodnotit, to bude potřebovat několik týdnů, než si budeme moci udělat pořádný takhle obrázek, ale Piok Smart je hodně zajímavá botlane, že v rámci tohohle matchupu, tak vidíme tuhle část mapy pro Glor jako hodně silnou.
Jo, Fancy včera i na rozhovoru říkal, že to hodně stojí na Piokovi i vlastně v rámci shotcallingu, v rámci toho decision makingu, a my víme, že Piok je hodně kvalitní hráč, má na sebe ale obrovskou tíhu. Včera mu to vysloužilo taky MVPčko z tohohle zápasu, podobně jako včera Metrofloxovi, ale nám ještě než to vykopneme, zbývá nic jiného, než vyhlásit MVP celého včerejšího kola. A chvilku si počkejte, my už víme, kdo by to měl být, a je to Deflok. Už to zprozradil Honzo. Já vím, už to zřekl. Já jsem to řekl asi 15 vteřin zpátky. Ale Deflok, fantastická hra, sice úplně nevycházela lane phase, nebo Deflokův úkol nebyl demolovat tu linku, ale nacházel fantastický flanky. Se svojí Eni vždycky brusnul Vaskeda na Miliovi a dokázal se tapnout fight pro svůj tým. Tož je hodně podobný tomu, co Deflok dělal v těch předchozích sezónách a v rámci toho jednoznačně MVPčko za mě. Je to zajímavá volba, že Deflok byl klidně 3K behind za Staníkem v určitých momentech hry, ale potom ten impact, ten byl jasný. Damage stejně měl, víc ho nepotřeboval, a jak říkáš, Deflok si vždycky najde ten svůj playstyle, najde si ty šampiony, kterým se takhle může věnovat a který třeba ostatní týmy tolik rád nebudou, ale on je tomhle prostě trošku jiný a i díky tomu se takhle Unity může dařit. Jo, no, ještě když se bavíš o těch šampionech, kteří třeba ostatní nehrajou a podobně, tak v rámci toho, co jsme zatím mohli vidět mezinárodně nebo v těch vyšších ligách, tak vlastně meta se nám tolik nezměnila. Pořád by se měli hrát nějaký Kalisty, nějaký Seny, ale jsou týmy, který proto nechodí. Takže najednou se nám ta meta jenom rozšířila. A i když třeba v Číně nějaká Caitlyn úplně neexistuje, Skarner se dá trestat, a máš ty AP junglery, tak meta je pořád víceméně stejná. Ty šampioni, co byli silní, jsou silní, ale máme k tomu hromadu dalších čempů navíc. Mm-hmm. Jo, mě zarazil, Skarner se dá trestat, tenhle výrok. To jsem teda minimálně z Číny viděl jenom v jednom zápase, snad jednu prohru, když hráli jako Coughing Baby proti Hydrogen Bomb, takže tam bych to úplně nebral jako nějaký velký indikátor. Samozřejmě čínská LPL, že ten Fearless Draft je hodně zajímavý. Jo. To my jsme neadaptovali. Každopádně jdeme do hry. Fearless Draft a ne ve třetím zápase Zeri Lulu. Jo. Vidíte to k tomu, no. Takový je život. Pojďme ale tedy do samotného draftu. Varus je open, Corki je open. Z těch extrémně preferenčních šampionů. Flexpick včera nám Corkiho hrál Piok, ale víme, že Corki je pořád extrémně hratelný i v rámci midlane. A můžeš ho, nechci říct, že úplně nově, ale párovat s nimi AP junglery, protože Corki už toho ability poweru tolik nedává. Jo. Na druhé straně ta Tristana je poměrně zajímavý pick, který za mě je hodně na vrcholu, hlavně v rámci té midlane, takže tady byste to Glor mohli pro sebe získat. Potom je otázkou, ale co dál, jaký jsou tam možnosti, protože tohle, to byly hodně velký power picky za mě, který tam takhle zbývaly. Tam Brand, Lilia. Je tam dokonce Ivern. I ten Ivern, taky šampion, který se nám mimochodem ukázal na východě. Myslím si, že neslavil tolik úspěchu v těch samotných hrách. Včera už jsme jednoho Iverna od Elgara dostali a máš tam tu sílu v podobě Enchantra. Nejspíš i Double Marksman kompozice, která pro Glor může přijít. Metroflox by ale v tuhle chvíli mohl jít pro nějakého agresivnějšího invadícího junglera, když proti Ivernovi invadit je poměrně těžký v rámci toho cheatování tempa, ale Metroflox bude hrát keríčka. To je něco, co už po té sample size dvou piků pro Metrofloxe můžu říct. Jo, takhle to tušíme, a navíc tomu i ta meta přeje v rámci těch AP dot magů. Abner půjde pro Jinx, to je hodně zajímavá volba vzhledem k tomu, že nebo tu je odstraněná pouze ta Caitlyn, pouze takhle jeden pick, no a Glor budou dávat velkou prioritu takhle na Kamil, hodně brzo. Smarty hrál Kamil supporta, Kulvas hrál Kamil na top lane, takže já to pořád budu považovat jako flex pick. Určitě. Na nějakou chvíli uvidíme asi, jak se s tímhle Glor popasují. Vzhledem k banu na Nautila, tak bych klidně očekával, že to může být pick pro smartiáka. Piok pořád může dát třeba Aphelia, kdyby se hodně chtěl, může šít pro něco agresivnějšího. A nebo bys mohl hledat Tristan na botlane hrát Galia. Nebo Kalistu. Kalista tam je, Varus tam je, to jsou za mě teďka hodně zajímavý piky, které minimálně podle té východní čínské mety v tenhle moment jsou pořád hodně lukrativní. Draven, OK, taky docela zajímavá varianta. Kdyby se dal takhle počítat. To ban na Jaxe, budeš trošku, třeba dáš ten jeden ban pro to, aby si zmátl tým Parakeet, úplně ne.
Jo, ty to za mě nemá cenu. Za mě se chceš zaměřit na ten botlane, na ten brom. Co se těch defenzivních piků týče, tak tam opravdu hodně vystával jako ta úplně nejlepší volba, takže tohle se mi líbí jako ban mnohem víc, než cokoliv na Robda. Hodně slibný, ale Parakeet by v tu chvíli měli další keryčko a neměli by úplně moc garantovanýho engage. Mm-hmm. Zajímavý ten Malphite ban, protože Parakeet tímhle říkají, že čtou tu možnost Camille jako supporta a hlavně, že ji možná takhle očekávají spíše. Mm-hmm. Báli se toho Malphita, který ho raději poslali do bodu, aby neskákal Abnerovi na hlavu. Glor ti ještě nemusí toho moc ukázat, můžou vzít klidně Marksmana. Je to taky ta varianta, o které já jsem včera mluvil, že Zix vlastně v rámci těch AP botlanerů... My jsme Zix se viděli. Viděli, no. A nevím teďka kdy, jestli, a ne a kde hlavně. Byl v banech zase v těch Fearless draftech a myslím si, že v jedné... Určitě byl v nějaké hře. Ale bylo to v LPL, neřeknu ti, který zápas. Jo, to mě stačí, trošku mi to z začátku takhle splývá dohromady. Ještě mám v hlavě trošku guláš teďka z posledních týdnů, každopádně. Parakeetci najdou pro sebe Leonku. Takže budu mít možnosti engage, jak říkáš, je to v tuhle chvíli ta jediná varianta, kterou na engage mají a teďka se musí roznout, co na ten top lane, zase potenciálně hodně carry heavy draft, kdyby tady vzali pro Robda nějakou jeho speciální záležitost. Vayne je jedna z nich, Vayne má Robd hodně rád, možná. Jo, Vayne blind. Jako je to Robd, Vayne blind pick. Je to něco, nad čím jsem hodně přemýšlel u Robda, když jsem ho viděl na téhle soupisce. Co vlastně bude dělat v první lize, protože my jsme ho viděli, že jo, ještě v Sinners, kdy ho trošku přeučili na tanka hráče a prostě to nebylo to, co Robdovi sedělo. A Gragas, Ork, ten začátek kariéry se mu v tomhle úplně nepovedl, takže jsem byl hodně zvědav, jak to bude pokračovat dál. Nakonec Kulva spůjde tu Camille na top lane. Takhle i díky té síle flexpiku se mohli Glor rozhodnout, jakým směrem půjdou. A Smarty ten si je zvolí zase nějaký engage pro svoji stranu a vezme real. Je to ale hodně těžký za mě tady pro Parakeet. Samozřejmě se můžeš urvat, může se ti urvat Corki, Jinx, Vayne a Lily a to všechno hrozně nebezpečný picky. Ale tvůj jediný garantovaný engage je Solar Flare od Leony a garantovaný znamená, že ho trefíš, potom půjdeš se Zenith Bladem, nějaký seed od Lily. Je toho ale málo na to, že na druhé straně je Tristana. Je tam Zig, kteří mají obrovský range a do toho Ilgar, který bude pro tvůj tým pílovat. Znovu se mi trošku víc líbí draft týmu Glor, ale já jsem to říkal i včera a Parakeet nám ukázal, že jsou schopní s takovouhle explozí demolovat svý soupeře. Je to hodně zajímavý. Oba dva drafty za mě, i ten, co mají Glor takhle poskládaný, tak není úplně standard. Máš engage supporta, ale nemáš jako toho pravýho tanka, že by se toho Kulvas hraje Kamil, takže carry matchup, který takhle může být potenciálně hodně velký i v rámci toho nějakého následujícího split pushe. Máš Zexa, který může být nějaký poke, máš Trisnou na to DPSko máš a Ivrna by se ti staral o tyhle dvě carryčka, ale nemáš úplně tu tankiness, nemůžeš si úplně říct, hele, teďka půjdeme in a naskákat tam se všema, protože jestli někdo sežere ten burst, který může přijít ze strany Parakeetu, zvlášť když tam bude Leona, tak i to může být hodně problematicky, takže za mě oba dva drafty hodně zajímavý. Myslím si, že to bude hodně o tom, jak oba dva týmy budou schopni improvizovat v rámci toho head-to-head matchupu obou dvou kompozic. Nemyslím si, že by ta edge na jedné nebo druhé straně byla takhle velká. Taky poměrně zajímavý je, že Pyok, i když my víme, že Zix na botlane by měl být solidní, měl by být silný, tak půjde hrát šampiona, který nebývá většinou primární carryčko svýho týmu. Zase můžeš se trošku pověnovat tomu shotcallingu, můžeš se pověnovat tomu, co tvůj tým chce dělat po mapě, ale nemáš to hyper carryčko, který může rozhodovat v těch extrémně klíčových momentech. A pojďme tedy na to, Parakeet proti týmu Glor. Oba týmy svůj úvodní duel zvládli. Pojďme se podívat, jak bude vypadat zápas číslo 2. Pořád lehce na základě draftu favorizuju Glor, ale Parakeet včera opravdu měli výbornou hru. Jo, já můžu maximálně jít podle těch svých očekávání tady v rámci dávání nějaké výhody, protože ty drafty mě oba dva přijdou takový hodně zajímavý a myslím si, že to nemusí být tak jasný, jak se může zdát. Spousta těch matchupů může být hodně agresivní, může se tam dít hodně věcí. Yep. Mid lane, top lane, máš tam ty carryčka, takhle Ivern klidně může být poměrně silný, může se obehrávat navzájem s tou Lily, takže jsem hodně zvědav, jaká ta dynamika toho týmu bude.
a jestli třeba i uvidíme rychlejší hru, nebo jestli naopak budeme zpomalit, protože je to scaling na obou stranách, je docela požehnaně. Tady scale je úplně všechno, aspoň v rámci těch přepočtů, v rámci toho, jak individuálně jednotliví šampioni fungují. Nějaká počáteční deep vize zatím tvořená není. Greg brání přístup spolu s Adem. Vedeme jungle. Greg pořád přemýšlí, kdyby se teoreticky odpojil. Jsou tam modré pingy od Metrofloxe. Měrem do jeho jungle, na jeho blue buff. Takže nic agresivního úplně neuvidíme. Ilgar si položí tu defenzivní vardu. Zamíří do spodní strany mapy a až potom může ta jungle šachovnice započít. Ilgar grupne. Svým týmem a Glor tedy položili i tu vardu agresivní, nejen defenzivní. A budou mít trochu víc informací do early game. Jo, přece jenom se jich tam hromadilo víc. Investovali. Takhle svá těla a tu vardu tam takhle mají. Jak říkáš, informace ty se budou hodit, ale na druhé straně, když jsi viděl, co se děje, tak... Tohle je nepříjemný pro Liliu. No uvidíme, jestli je nebo není, protože tohle může být... No zatím není. Ty dáš jenom tu pasivku a smajtneš, a nebo dáš root, Metroflox. Metroflox to má, ale potřebuje malý. Potřebuje malý na level 2. To získá. Ale kam dál? Možná flashem na tu bláskounu. Jo, přesně takhle, Metroflox. Zdrad dokázal nakonec dostat do bezpečí. 300 životů plus minus. Mentálně pro něj Ilgar taky něco ztratil, ale tohle toho Ivarna dokáže zpomalit. Jo, tohle teda byl velký flip od Metrofloxe, tak kdyby si přišel o ty Raptory, nebo přišel o toho velký, kdyby Ilgar vyhrál ten smite fight, tak jsi poměrně doomed. Na levelu 1 by si neměl kam utéct, díky tomu, že Metroflox ten smite ale získal a měl dost času na to, by vyfarmil ty malé Raptory, tak nakonec utíká za pomocí flashe na botu agresivně a hodně. Poškození ze strany Abnera a Gregrega, který se toho teda rozhodně nebojí. Penzi taky, zatím pod tlakem od Adyho. Ady hráč, kterýho jsme nějakou chvíli úplně výdat nemohli. Až tady vyhrál druhou ligu, možná se čekal, že by klidně potom mohl zamířit do ligy první. Teďka pro něho velký angažmá, vypadal včera fakt skvěle. Penzi je pořád hráč, kterýho by klidně porazit mohl. Platí pro obě strany. Jaký je mimochodem ten matchup na topu? Protože potenciálně to nezní úplně nejlíp pro tu Camille. Já chápu, proč klidně jdeš hrát tu Camille do Vayny s nějakým setupem. Přehodíš Jaxe k ultimatum, Vayna nemá úplně kam jít. Ale zase máš jenom Ivarna, Vayna má Kondem a zní mi to právě jako líp pro Vaynu, jenom v té izolaci. A... když vlastně k tomu připočtu oba junglery, tak mi to pořád zní líp pro Vaynu. Jo, já jsem taky právě přemýšlel, protože ty samozřejmě můžeš hrát na ten all-in, můžeš hledat takhle to poškození, ale reálně, díky tomu Kondemu především, tak ať už se bavíme o hookshotu, nebo se bavíme o té Hextech Ultimatum, tak by to nemělo být úplně zábavné už ze začátku. Kulvas musí ztrácet nejenom miniony, ale i nějaké životy a Rob je ve svým živlu. Tohle je přesně to, co má rád, tohle je to, co on umí. A pokud kolem toho budou schopni dále parakit balancovat, tak můžou být na dobré cestě. Tři hráči momentálně na midlane. Ilgar i Smarty pomůžou Fenzimu zapušovat, dostat Adyho trošku pod tlak. Zatímco Metroflox teď dokončil svůj full clear, nemá teda ani jednoho Scuttlera. Proto půjde Ilgar, ale zase musíme k tomu připočíst ten invade. A momentálně stíháš i tempo. Máš nákup a vybíháš na mapu, zatímco Ilgar pokrývá top lane, ještě nenakoupil. A už jsou tam znovu pingy k těm Raptorům. Kdy ty ten timer samozřejmě víš, máš ho takhle přečtený. A Fenzi s Ilgarem budou možná zkoušet dělat fintičku pastičku. Na Metrofloxe. Ta vize je dobře vytažená ze strany Glory. Je to úplně jednoduché, ale Metroflox se potká s Ilgarem. Ilgar má ale level 3 a možná tohle není úplně... To není fair, ta jungle. Ta návštěva, kterou tady chtěl dostat Metroflox, nemá flash, takže nemůže následovat za Ilgarem. Co ten movement speed bude stačit? Jo, budeš dávat slowy, budeš se sám zrychlovat, je tam red buff. Ilgar by tady měl padnout, dobrý přitažení padne, z jeho neboj. Strany, ale stačit to nebude. First blood si odnáší Metroflox a další kuřata pro něj. Ajajaj, tohle se maličko zvrtlo pro Ilgara. Hned takhle ze začátku, kdy Metroflox bude utíkat o ten kill a i o samozřejmě další Raptory, které jsou pro něj hodně fajn. V tomhle ohledu by Ilgar teda měl ztrácet a na botu tam Abner a Gregrek víc než v pohodě, že jo? Když si zase vezmeme tenhle matchup,
podíváme se na to, tak Pioka Smarty úplně nevzali linku, která by mohla nějak trestat Jinx a Leonu. Nemohla hrát agresivně, naopak je to hodně o tom, že Smarty bude roamovat po celé mapě a Piok bude stát pod svojí věží a bude skalovat, ale to stejný bude dělat Jinx a je s tím spokojená, tam už jsme mluvili o tom, jak ten matchup vypadá. A Kulvas teďka možná i díky tomu musí zkoušet hledat něco na midlej a Adem může být v potížích, nevyhne se úplně tomuhle play, ale tohle může být hluboko. Jo, Adem má ještě flash, ale je tady pouze Metroflox. Greg byl ještě poměrně daleko, Adem teda používá a pálí jeden ze svých semenerů. Dobrá práce, pohotová reakce z jeho strany a Glor to teď musí prostě po té mapě zkoušet. Ty matchupy opravdu jsou tolik příznivý. Adem je teďka jediný, který na tom není úplně dobře na své lince, protože dostává teda pozornost svých soupeřů. Dostává tenhle gank, je bez svého flashe, nemá moc životu a nemá ani mnoho many, takže je dosti možné, že bude takhle nucený jít do báze. Mezi tím na mapě ale dochází k výměně objektivu. Grabíci pro Glor Parakeet ti získají prvního draka, hodně fajn. Když máš tu skalující kompozici, můžeš si dívat tímhle směrem, samozřejmě grabíci i v rámci těch potenciálních silných split pusherek, stop lane. I na midu, je tam Tristana. Nebo ta. Biok může být v problémy. No, bude. Z jeho strany ještě velká raketa. Biok bude muset minimálně portit zpátky Metroflox znovu hodně agresivně. Jo. To je právě možná ta chyba. Trefuje ten seed. Metroflox to hrál sám, neměl podporu Adiho z midu a nakonec pálí svůj flash. Hodně respektoval teda play od Smartyho, to je sice pravda, zase na druhou stranu. Myslím si, že to byla dobrá volba. Myslím si, že tady byl potenciálně zranitelný. Kulvas na to plane. Snaží se hledat malý věci, snaží se hledat jakýkoliv CSK, XP. Po případě i ty roamy na midlane, jak už jsme mohli vidět. A Robt ten zatím farmí velmi dobře. Pushuje, občas dá nějaký ten basic attack a do toho samozřejmě hituje i pláty, což mu teďka dává už dohromady 400 výhodu. Na midu Fenzy. Tohle prostě nevyhrává. Tohle prostě nejde proti Korkimu a kdyby Adi měl flash, tak mohl klidně i následovat dál, ale samozřejmě, jak víme, flash nemá. Získává ale tempo na midlane, bude schopný teďka zapušovat ještě jednu vlnu. Fenzy nemůže zůstat, musí do báze a díky abstinenci teleportu, tak on může být ten, co teďka o něco málo na své lince přijde. Robt ten na topu, nabízí si druhý pád a Kulvas prostě nemůže dělat téměř nic, ten má. Nebo to málo poškození, co dá takhle Robdovi, tak Robd vyléčí díky tomu, že hraje fleet a Metroflox. Ví, že Raptoři jsou up, nebo ví, že byli up. Tentokrát ale Ilgar pro sebe získá. No, za mě je Metroflox ale teda hráč, který taky úplně ve své kariéře nemá úplně nejžavější angažmá, francouzský hráč, který hrál zatím LFL 2. Dopovím potom, co Ady dostane gank, má Valkýru, ta bombička ale dostane nakonec reset Fenzy. Ty odnese první kill pro Glor, dobrý rom od Smartyho. Tohle bylo hodně fajn. Smartyáka tady úplně Ady nečekal a umírá. Samozřejmě bude za to trošku platit Piok. Ten nemá teleport, nemá flash, takže musí hrát hodně s respektem. Musí hrát opatrně, musí se stáhnout a to dá Abnerovi čas takhle získat jeden akus plátu. Víc toho samozřejmě nebude, ale jsou to aspoň goldy naspátek takhle pro Parakeet. V rámci té výměny Fenzy ten na midu zatím využívá správně všech těch pomocí, co dostal od svých spoluhráčů. Je nějaký ty 3 až 4 kila napřed nad Adem. To je hodně fajn, to je samozřejmě hodně nebezpečný, když seš Tristana. A na druhé straně, kolikrát ta Vayne, kolikrát ta Lilia můžou být ještě většími strašáky. Jo, no, ale já fakt, když vidím ty drafty, tak pro mě tady těch strašáků je prostě až moc. Já jsem většinou zvyklý na něco podobného, co mají Glor, akorát ještě s tankem na top lane, že jo? Kdy ty, nechci říct jako názory, ale ten pohled na hru, tak se kolikrát u týmu liší jako extrémně. V průměru máš 3 hrozby v draftu a pak nějaký 2 setupy. Jsou ale týmy, který hrajou 2 hrozby a pak jsou týmy, který hrajou 4 až 5 hrozeb. Třeba s nějakým Pykem nebo nějakým carry supportem. To nevídáme úplně nejvíc, ale vlastně mezi těmi 2 až 4 keryčkama, tak to většinou bývá. Parakeet nám ukazují, že to budou většinou 4 keryčka teda. Na to... Jo, když máš, že jo, klasickýho midlanera Marksmana a do toho máš carry junglera a carry toplanera,
Tak ti jak se toho moc nezbývá. Ne, Filo, to je ten Galio midlane. Jo, to je ten Galio midlane, chudák Ady. Zatím, Honzo, nechci ti to brát, ale úplně Ady nehodlá hrát tuhle roli. Já jsem dostal doslova Fearless Draft, jo, do jedné ligy, aby se ten Galio objevil. A Žauhu neměl úplně nejlepší hru, no. Nebo sérii, takže tam by třeba ten Galio Nebo split, zatím. Nebo split. Co si bude, zatím to tam úplně veteránovi nekliká. Co tahle 3v3 v tenhle moment, hodně zajímavá, Daisy ta... Metroflox má item. Jo, a to je to nemůžeš asi úplně vykliknout, tam je totiž ten Rocket Jump. Metroflox dostane solidní poškození a možná tohle hrát nechci, ale tady Ady chybuje. Dobrý engage od Smartyho, Ady bude muset nejspíš zvážit ten flash, Valkyria použitá, Ignite tiká, těch životů je tam ale docela dost, Abner se připoje a odnáší si první kill, get excited, a Lullaby přichází na Smartyho, který tady taktéž bude umírat a parakýt. Obehrávají pokus týmu Glor, berou si teamfight a ještě budou mít objektiv. Jo, a tohle je čistá matematika, ale Honzo, tohle je čistá matematika, kdy Parakeet dali dohromady 4 hráče, Glor dali dohromady jenom 3 a díky tomu Parakeet vyhrávají tenhle souboj. Metroflox si nabízí kill, Abner si nabízí kill, k tomu získáš ještě ten neutrální objektiv, Abner získal plát, jsem si docela jistý na midu. Hele, tohle je fantazie pro Parakeet. Určitě. 800 liter na topu, to se Vayne ani nepřipojila. Tisícovka, to je v tom součtu jungle a AD carry pro Metroflox a Abnera, to dělá tu celkovou dvojku. Tohle je výměna, kterou poměrně známe už z těch předchozích zápasů. Jeden tým sebere tři Voidgrabs, druhý tým sebere draka a pak se týmy většinou prohodí. Může být. Dělají to stejné. A nebo máš jednu prioritu a prostě si za ní stojíš. Ten moment respektuj ty grabíky, vzhledem k tomu, že se takhle nabízeli, vzhledem k tomu, co si po mapě získal. Hlavně ty nechceš dát Kamil ani Tristaně 6-0 na graby a chceš mít pro svoji Vayne aspoň nějaký ty grabíky. Takže v tomhle kontextu mě to dává smysl. Jo, teoreticky zase mít 2-0 na draky ve chvíli, kdy vedeš o 2 litry, si myslím, že je zatraceně dobrý, ale jasně. Ono je to spíš kolikrát o tom, jaký je flow té hry. A v daný moment to rozhodně Paraky táhlo směrem nahoru po tom vyhraným fightu. Robt a Kluva se chtěli zapojit, ale nezapojili se nakonec. Oba zůstali takhle při špendlení k té své 1v1 na topu. Dobrý trade pro Kluvase, ale Robt stejně, eventuálně získá ten plát jednu vlnu. Je to ale málo, protože dokud Robt má flee a bude ti vracet jo, to ten damage, já jsem si říkal, co je málo, jestli, ústupu, jestli myslíš tu výhodu, co má Robt, ale... Ne, ten damage a ten trade, i když byl fajn, tak byl vlastně málo, protože Robt se otočil, healnul se zpátky a vlastně kulva ztratil. Jo, a tam je ten bump scepter, že jo, který ti taky pomůže, k tomu máš fleet. Kulva tady úplně nemá ten potenciál, našel to kvído tady. Ale jak si říká, ten damage tam nezůstane úplně na dlouho. Robt může dávat damage do věže, mezi tím Metroflox invadí enemy jungly. Tady se toho děje zároveň víc pro Parakeet. Ukradený red buff, odpálení se pryč a Elgar. Jo, samozřejmě stíhá tempo na itemy. Díky tomu, že hraje Moonstone, ale Metroflox ten zatím vypadá, že by mohl utíkat s touhle hrou. Důležité je, že Ilgar už nestrácí XP, tam byl 3/4 levelu advantage, ale Metroflox, já jsem říkal, za mě hráč, který ho budu hodně sledovat, hráč, který třeba neměl úplně úspěšný angažmá v druhé francouzské lize, a to je vlastně tak jako všechno, co o Metrofloxovi můžu z té historie říct, ale pokud, takhle, je to hráč, který se opravdu ničeho nebojí, a pokud se ničeho nebojíš v prvních dvou takhle důležitých oficiálech v první lize, tak ten potenciál je extrémní. Jakože Metroflox nehraje úplně jako nováček ve světě League of Legends a může za mě jenom růst, takže radost mít takovýhodle hráče. A mimochodem výhoda mezi tím, co takhle chvilku bavíme, prošlo pár invadů, už nejsou 2000, ale 3. A docela velký výhody na jednotlivých rolích, tisícovka. Mezi marksmeny, tisícovka, mezi junglery i top lanery a na midu. Tam je to even. První věž, ale ta by mohla jít klidně pro Team Glor. To vypadá nadějně, leda, že by ještě Rob mohl něco udělat na topu. Kul vás musí do fleše. Brzbrej Goldy získal Pyok, ten to samozřejmě může jako Zix trošku cheatnout. Rob pokračuje dál, tady je Insek od Vayne, který Kul vás nemá jak obehrát. Nebo? Nemá.
Je tam ještě ten seed a tohle já miluju. Tohle já miluju, když hraješ Vaynu na top lane. Flešnímu s tím kondemem a hodil metroflop. Neskutečný, neskutečný. A... Zatímco na botu Piok trošku stahuje tu ztrátu, co má, tak na topu Robt a Metroflox navýšují tu výhodu, co měli takhle na svých hlavách a 14-1 jednou pro Robda Metroflox 13-1 rozdíl mezi ním a Elgarem a vypadá to zatraceně. Dobře, ta tyrednička spadla. Díky tomu klidně může přijít nějaký swap, anebo můžeš nechat Roba na lince svého výběru. Mimochodem, zajímavý, nehraješ tu torčku novou do jungle, Leandres, do relajky, nejspíš bude ten Metrofloxův nákup. Jo, takže vypadá to tak. Většinou máš, nebo viděl jsem dvě varianty, takže vemeš jeden burn i téma, nebo bereš prostě všechny. Jo, minimálně. Tak to bylo ze začátku, že jo, když Blackfire Torch byla přidána. Zatraceně silný item, o tom nikdo pochybovat nebude, ale tady se Metroflox rozhodl jít jinou cestou. Rob v tenhle moment hraje hodně opatrně. Má ale u sebe alespoň nějaký ty vardy, takže informace takhle pro něj pramenily. Teď otázkou, co Glor? Myslel jsem si, že by se mohli nechat překvapit Metroflox a Gregor Game, nakonec tomu tak nebude. Ve čtyřech hráčích se teďka setkají na midu. Dizzy ale úplně taky není obrovským tankem. V tuhle chvíli určitě ne. Tohle je fůzek, chytrý Gregor. A trošku aramování teďka od Gloru. To by úplně nemělo mít žádnou velkou hodnotu. Zároveň je to ale samozřejmě i pozicování už na toho draka, protože chceš získávat ten pressure. Takhle do midu, ale pressure do midu získá tým, co má Heralda. A tím jsou Parakeet. Je to trošku cheat, ten šestý hráč, kterým Herald může být. Charge projde. Parakeet zamíří do řeky. Zase nemají tam úplně moc setupnuté vize. Jo, jo. Naopak Glor. Je to slušná informace. Tuším, to musí být i Krab, který takhle je na straně Gloru, který teďka pomáhá. Glor rozhodně mají možnosti hrát, mají veškerý flashe, kromě Kulvasového, ale ten samozřejmě nemusí být až tak rozdující. Rob a Metroflox z toho minulého player stopu úplně nemají své summoner spely, takže Glor, kdyby našli nějaký ten prostor, klidně můžou zkoušet. Smart AD jako první do té řeky dostává shield a hledá nějaký ten prostor, není to úplně jednoduchý. Na straně fightí Rob a fightí Kulvas. No, Rob tam zatím bude zvonit teda Kulvasa a Kulvas je pryč pro zatím z tohohle fightu. Nestratil tolik životu. Drak na 3 litrech, Smarty vyhledává engage, ten se ale úplně nedaří. Metroflops půjde pro draka, Gregrek půjde do flashe, dostane se takhle do bezpečí, bude vyměněn jeden za jednoho, ale Parakeet. Už mají objektiv, mají další obrovskou lullaby, Glor se tady rozpadají, Ady si bere triple kill, raketa, ještě trefí Pioka, Metroflops dokoná své dílo, 4-1, drak k dobru a Parakeet dál demolují Glor. A ta výhoda poroste, ta výhoda bude větší a větší a v tenhle moment 5000 na stranu Parakeetu a poměrně jednoduše vypadající záležitost pro Parakeet. Oni brali draka, takhle bejtěli Glor do té potyčky, ale sleduj, smarťák tady úplně sám. Bez jakékoliv mise vlastně, zatímco Gregrek ten odlákával své soupeře. Zatímco jeho tým bral draka. A ty potom klínuje i se svým flashem Metroflox. Za pomocí rakety získá Pioka. To jsou 3 kily pro Corkyho, 1 pro Lilii. Na druhou stranu pouze 1 na Leoni a to je zatraceně málo. Ten drak samozřejmě taky bude pomáhat, ale důležitý jsou ty peníze, jsou to ty goldy. Které teďka rozhodně budou explodovat a sidelinku vyhrávat nebudeš, v jungli taky ne, a teďka se ti zvrtnul i ten midlane, kde najednou má AD triple kill, má druhý item. Dál hrá Gloru, pomalu ještě začíná utíkat. A Jinx na 2 itemech v současném patchi, když je to Infinita a PD, není vůbec špatná. Infinita se zíl itemem, no, to myslím to tak, že je už dobrá. I na těch 2 itemech dáváš poměrně solidní demy. No, my jsme to viděli. Chceš mít sice 3, možná ideálně opravdu ty 4, ale už to není takový to, že do 3 itemů jsi k ničemu. A to je důležitý. Kamer je hodně silný. Ale hodně zvláštní ten fight v tom ohledu, že Smarty má flash. Myslel jsem si, že tam vymyslí nebo bude hledat vymýšlení něčeho kreativního a pokud to nenajde, tak se na to vykašle.
Pijok mezi tím se odpálí pryč, ale nedostatečně daleko. Tohle by měl být mrtvej Pijok. Hodně navolkoval, musí jít sám do fleše. Op. Abner dostává hodně damage. Pořád to ale zkouší hrát, Kulvas by měl Abnera najít. Jeden za jednoho, Smarty zatím utíká do bezpečí celou dobu. Tady totiž není rok. Jeden za jednoho z tohle Glor budou poměrně šťastní vzhledem k tomu, že Smarty utekl. Jo. Díky tomu, že Smarty přežívá, vzal si Abnera, spálil si mu summoner spely. Tak je to fajn potička. Zase na druhou stranu, pokud se na to podíváš z té neutrální stránky, tak to byla 4v5, kde teda Parakeet zahrál extrémně agresivně. A ještě k tomu měli smůlu. A i tak to skončilo 1-1, takže za mě poměrně v pohodě pro Parakeet. Brood a Entropic nás dneska nečekají. Ti byli včera, on jak se ti líbil zápas? Jo, no, nejmíň asi. Protože, nebo takhle, líbil se mi z hlediska kvalitního League of Legends ze strany Entropiku, ale z rámci vlastně jako atraktivity to bylo. Hele, my pošleme Cassanteho do midlane, ztratíme prioritu, jo. Lilia bude permanentně invadit s Tristanou a prohrajeme hru. A to je vlastně jako všechno, kdy Entropic nám ukázali tu krásnou metodickou hru. Jo. Ale vlastně jako z diváckého pohledu to byla nejmenší zábava. Ale zase jako nejhezčí lolko. Funkční lolko. Funkční lolko. Máš tu výhru. Já jsem hodně zvědav na tu novou sestavu týmu Brood. Myslím si, že může být zatraceně zajímavá a i silná, ale to samozřejmě uvidíme. Jsi se opičil. Ty máš taky top 2. Mm-hmm. OK. Pěkně, pěkně. Pak tam mám Unity a Dynamo. Ty máš Unity takhle vysoko. Jo. Zajímavé, zajímavé. Já už v tuhle chvíli, jak sleduju Paraky, tak tuším, že jsem se ale v některých věcech mýlil. Já mám 7. aspoň Paraky. Já taky. Já vím, že spousta lidí měla 8. Ale za mě to úplně nedává ten smysl, když tam máš hromadu importů a kolikrát ti importi jsou prostě najetí for no reason. Takže i přesto, že se mi nelíbil některý rozhodnutí v rámci toho rostru, tak jsem jim takhle věřil přeci jenom o něco víc. A i v rámci těch rozhodnutí, které se mi třeba tolik nelíbily, tak po dvou hrách začínám přehodnocovat svůj názor. Po dvou hrách musíš přehodnotit svůj názor všichni, jo. Jedné a půl. Tady vidíme peníze. První tři, jasně, a hráči Parakeetu. A potom je tam hlavně skok a Fenzi, Ilgar a Kulva jsou hrozně behind. Pyok se drží, ten má dva itemy, to je fajn. Ilgar, whatever, to je Ivern, ale teda Kulvas a i Fancy, to vůbec není dobrý. A samozřejmě Kulvas úplně nejvíc, ta jeho ztráta. Ochota hrát Kamil, když si viděl, že tam je Vayna, tak se tady to možná nevyplatila. 15 vteřin do třetího draka. Baron Ashor, mimochodem s Vaynou, s Jinx, s Liliou, Korkem. Může padat poměrně rychle. Baron teď Parakeet mít rozhodně budou. Fancy má taky botrk na druhé straně. Samozřejmě máš Zixe, máš Kamino, takže by to bylo trošku pomalejší. Parakeet si odnesou Soul Point. A zase Mountain Soula. V zápase, kdy máš tolik keríček, se hrozně dobrá. Mm-hmm. I proti tomu Pouku, že jo? Ta třeba jedna zbloudila bombička od Pyoke, která by mohla být nepříjemná, tak v tomhle ohledu bude neutralizovaná tím shieldem a Parakeet by měli získat tu soulu. Eventuálně tady s tím, jak mají hru rozehranou, tak to úplně nemůžeme vidět jinak. 7000 gold teed je prostě obrovská porce na to, aby už toho draka získali. Já myslím si, že Parakeet budou hrát opatrně, že není úplně kam spěchat. Barona můžeš zkusit ve chvíli, kdy uvidíš tu příležitost. Tohle může být ona. Samozřejmě nemusí to být ten tvrdý take, může to být klidně zkusení vybejtění fightu. Greg je tam ale hodně izolovaný. Larfel netrefená a teď to Parakeet budou mít poměrně těžký. Oni to zkusí urvat tím surovým poškozením, anebo Metrofloxovým flashem. Ten si chytne rovnou dva hráče a před tou Liliou. Očividně není úniku a pokud nemáš engage, tak Metroflox ti ho prostě zařídí level 14. Protože Metroflox demoluje dál. Má damage, má engage takhle a je tanky díky tomu, že je tak moc napřed. Glory to budou muset hrát ve třech, nemají ale úplně moc moškození, to je víceméně jenom Kulvas. Parakeet nemají healthbary. Na druhé straně jsou oba teleporty. Tohle nechceš flipovat, tohle nechceš zkoušet hrát, tady je Parakeet. Se ještě musí stáhnout a to je přesně ono. To je to, co já jsem říkal, že ten Baron nemusí přijít úplně nejdřív, když na to by sílu změl. Ty prostě nechceš za žádnou cenu jít do žádného flipu v situaci, kdy jsi takhle moc napřed. Je to 8000. Kolikrát je to, že jeho známka vyspělýho týmu, což bychom u Parakeetu úplně nečekali, ale tady zachovali klidnou hlavu,
nabídli si ty dva killy, jakmile zjistili, že ten Baron by byl 50-50 a ještě by někdo mohl umřít. Zvlášť hráči, co mají na svých hlavách bounties, tak řekli, to nemá cenu za 3 minuty, stejně máme soulu. Paraky ale nejen individuálně. Po dvou hrách vypadají jako extrémně vyspělejší v tomhle kontextu. Mm-hmm. Oni prakticky demolujou a stompujou druhou hru v řadě a nedopouští se žádné markantní makrochyby. Což je šílený. Takže ty individuality budou fajn, to jsme jako věděli, ale že i vlastně ten decision making bude na takové úrovni, já jsem jenom mile překvapen týmem Paraky. Záleží, no. Záleží, jak se potom budou potýkat s těmi dalšími zkušenými týmy. Týmy, které máme ve svých hlavách vysoko, ale možná všechno bude jinak. Rob ten tlačí na tier 2. Jale, bude to nejlepší tým, který jsme kdy v Mastercard Hit Pit Masters měli. 100% win rate, že jo? Více jak jeden odehraný zápas. Je. Vás teda dostává druhý život od Gregrega, který netrefil svojí Solar Flare, ale někdo by umřít přeci jenom měl. To může být smarťák, ten dostane zep, je tam ještě mega raketa od Abnera, která smarty ho nenajde, protože má flash k dispozici. Playzrael ale bude rozhodně chybět. To je mega, to je víceméně jediná šance za mě, že Paraky budou stát na jednom místě a smarty a nechají se chytnout smartyho engage. Tři flashe, Kulvas, Ilgar i smarty. A hrozně za free. Hrozně jednoduchý životy tam nejsou, Baron padá a Paraky fantasticky si vytvořili tu pozici. Ilgar musí jít pomalu, musí jít opatrně, tady dostane ještě vybrzy, no. Předtím, jestli dostane k tomu pitu. Ilgar je prostě minus, Greg ten zatím přežívá. Greg ještě flashuje, přežívá dál, Baron Nashor padá, Abner je v problémech proti Kulvasovi a Kulvas aspoň jednoho teda naspět najde. Umřel i Greg na pouk od pivka, problém je teď Ady, kteří si seberou Ace, chytneš malou vlnu na mid lane a můžeš zkusit i pootevřít bázi. To mega clean od Parakitu, tohle krása. Je fantastické vystoupení a v tenhle moment se bavíme o tom, že Parakit na své straně mají 12 000 goldů a navíc ještě otevírají tier 2, na topu otevírají inhibitorové věže, na dvou linkách zároveň ten gold lead poroste a Glor, wow. Dneska prostě dostávají přes držku. Tohle je šílená hra. To bude double otevřený inhač, ještě klidně Metroflox mohl brát tier 2 na botu, ale není třeba. Dáš reset, koupíš si třetí itemy. Vezmi solu. A půjdeš pro solu. Ta hra je hotová, máš dva otevřený inháče, ke kterým jenom navolkuješ. Vemeš to ještě přes botlane, potom resetu, tam se bereš tu tier 2, chytneš si volnou a po soule otevřeš poslední část báze. Tam už i teleport, aby si chytil to tempo. Jo, hlavně. Hrál si botlane a hra je hotová. Jo, Gor tě prostě nemůžou bránit, jakmile uvidíš jakýkoliv malý angle, tak naflashuješ in a smažeš koukoliv, to si ti dostane pod ruku, tam není nikdo, kdo by mohl vystát ten damage, třeba od kombinace Metroflox, AD nebo Rob, AD. To je poměrně jedno, toho burstu a toho DPSka je tam taková hromada, že ho Parakeet mají požehnaně a klidně by zabili celou Glor sestavu dvakrát. Metroflox a AD je za mě druhá nejlépe vypadající jungle mi dvojice zatím. Samozřejmě ta sample size je malá, ale ve dvou zápasech taková demolice. Je to crazy, protože AD neměl úplně nejjednodušší začátek, bo to ta linka, kam Glor hodně investovali, Rob, ten si teda hraje s Piokem a Piok padne. Jo. Tohle vypadalo až přímo osobního Drobda, který se tady odnese na blokil. A tolik zápasu, guys. A když jsem říkal, že můžou Parakeet kdykoliv engage, tak jsem nemyslel úplně tohle, že to jenom Rob rozběhne, ale i tahle varianta očividně byla otevřena a Parakeet za necelých 29 minut budou dneska demolovat svoje soupeře z Glor. A předvádí extrémně dominantní výkon a posouvají si na skóre 2-0. Já nemám slov. Podívej se na ten gold lead, tohle jsou částky, do kterých my jsme se te 17 litrů, 11-2 na věže a tohle jsou částky, do kterých jsme se dostali na nějakých EMEA Masters, jak jsme říkali, to je hrozný mismatch, tohle je až bizární, jak je možný, že ty goldy za tak krátký čas jsou schopný narůst a Parakeet, dvě hry v řadě, absolutní demolice, Metroflox a AD, za mě pokud budete vybírat mezi MVPčkem těchto zápasů, bude to jeden z téhle dvojce, klidně znovu Metroflox, který vypadá úžasně. Jo, je to týmová souhra navíc k tomu, zatím to všechno sedí dohromady individuálně, to sviští a Parakeet. Po prvních dvou hrách, možná překvapivě, možná pro někoho ne, 2-0 a zatím hlavně výkonnostně vypadají velmi dobře. Pojďme do krátké pauzy, dáme si highlighty, dáme si vítězný rozhovor a poté si ještě hru trošku rozebereme.